A teda doplním ještě tady vlastně, to napsal Honza, pokud se lidé nezačnou chovat jako řádní občané Československé republiky a nepřijdou svému státu na pomoc při obnově právního státu, jsme oprávněni najmout k nastolení pořádku silové složky ze zahraničí. Podívejte se na to video, na to vysílání pana Pjakina, kdy on tam vlastně hovoří o té soukromé vojenské skupině, nebo jak to říct, Wagner. No, tak, podívejte se na to, vlastně to je vlastně nástroj globální politiky v podstatě. Jo? Podívejte se na to vysílání, abyste si udělali obrázek. Neříkám teď, že pozveme zrovna Wagnerovce, to neříkám, ale ty možnosti tady jsou. Pokud opravdu prostě ty okupanti budou nadále škodit, budou hnát tady vlastně podněcovat k jaderný válce nebo k občanský válce, tak prostě bude potřeba proti ním nějakým způsobem zakročit, protože tady opravdu už ohrožují celý svět, bezpečnost, vlastně mír a na celém světě. Jo, a to už jako není legrace tady. Nebo na to? Tady ještě, no, přesně tak, Čechoslováci se zpět spojí. No. Vždyť jsme se nikdy nerozdělili, to jejich nelegální rozdělení, jen politický, nezákonný a přesně, ano, tak. Přesně tak. A stejně tak, jak píše Pavel Wiesner, existuje stále i SSSR, Svaz sovětských socialistických republik. Proto oni na ně tak útočej, že jo, samozřejmě. Tak, prostě tady jde o to rozdrobit vlastně do několika maličkých vlastně nesuverénních republik, který potom bude možný vykrádat, že jo, ze zdrojů a podobně. Takže aby vlastně právě oni to dělají, ničí prostě státní suverenitu. Tak, můžeš, já se budu dívat dál. Vy nejste povinnej vůbec s nikým se tady soudit nebo dostavovat se k soudům a podobně. Je to korporace samozřejmě, takže obešlete je dokumenty záborem, vykázáním ze záboru, ideálně na podatelnu, a vy nejste povinnej se nikam dostavovat a někde se nechat prostě šikanovat nějakého soudu. Nevím, o co se jedná, ale takhle bych to udělala já. Já bych nikam nechodila. A samozřejmě použít zábor a vykázání ze záboru, a to je stejný tady u Tomáše. Jo? Tomáši, pokud přišla upomínka, že jsem údajný dlužník, neplatím jim to, dát zábor, vykázání ze záboru a hotovo. Jo? Mm-hmm. Nejlépe odníst osobně na podatelnu, nechat si to orazit. Jo? Jsme sběratelé razítek. Oni se nám smějou, že jsme sběratelé razítek, ne. Pořád je to korporace, že jo? A pořád, i když tak tam je razítka. No, je to potvrzení. No, tak je to zločinecká organizace a tím to vlastně beru na vědomí, že o tom vědí, že už se nemůžu vymlouvat, že to nevěděli, že jo? Tak, my už nejsme bezprizorní, jsme občané Československé republiky. To tak. Jsme, Jendo, to jsme. Proto taky se pod tvýma příspěvkama děje to, co se děje. Ta smršť tam, jako. No, nelíbí se jim, protože jsme to narovnali, že jo. No. I když zatím se vysmívají, že co se jako teda děje a ten zábor. Ale prostě tady jde o to, že vlastně ty majetky už změnili majitele, vrátili se zpátky do rukou občanů Československé republiky. No, my nepotřebujeme přijít třeba k nějakému Dvořákovi nebo k nějakému, já nevím, komu. Koudelkovi a říct, hele, tvůj barák je náš. On náš je, akorát samozřejmě ono to takhle jako není viditelný fyzicky, jo. A to není třeba náš, to není Katky můj nebo Honzy, to je nás všech Čechoslováků. No. Však lidi si snad jako první. Kája Šísler, tady bude problém se zahraničníma firmama, co který všechen zisk odvádějí do zahraničí. To všechno se bude vracet. Jo? Ten zábor platí celosvětově, takže to všechno se bude vracet i s úrokama. Tady Honza ještě dává. V Československu budou zrušeny dálniční poplatky. Emilie. Také jsem lvice bojovnice za Československo a hrdá Čechoslovačka. To je super. Je super, že ty lidi se nebojí říct, že se to nebojí napsat, i když tam jsou k tomu pitomí komentáře kolikrát, ale to jsou většinou, když jsou pitomí, tak jsou to od pitomců. No, takže super. To je právě